Takže kamarádi, je tady den po soutěži, jsme napapaný, jsme vyspátý a balíme věci. Jedna věc, kámo, co si berou s sebou kulturisti do hotelu nebo Airbnb, no. Pánev, krabičky na jídlo, zrcadlo na pózování, takyhle kraviny prostě, Amy má galon, koukni na to. Myslím, jsme typický prostě, typický muscleheads, jo. A až skončí soutěž, tak se úplně změníme, kámo, budeme normální lidi. Right, babe? Right, babe? Jo. Tak kamarádi, jsme zpátky tady. Tady byl náš karavan, takže zpátky jsme si vzali náš karavan a jedeme na cestu, kamarádi, jedeme na cestu do Las Vegas. Ukážu vám na mapě, je to šílená cesta, jeden den a 8 hodin. Right, babe? One day and 8 hours of pure driving. Today? Čistýho času řízení, no. Oh. You cannot drive over a day of pure driving, babe, I'm sorry. Me? It's Turkey? One day and 8 hours. Oh. We're not gonna drive that today. No. Takže máme na to pár dní, prostě se tam chceme dostat co nejdřív. Pojedeme jinou cestou než minule, aby jsme měli větší zábavu. Tam je všechno už zařízený, zapojený, nastavený a jedeme na cestu. Ale ještě kamarádi, musím vám něco říct. Včera jsme měli cheat, já jsem měl cheat samozřejmě po soutěži, soutěž nedopadla. Dneska mám trošku menší cheat, takový, jenom se srovnávám, chilluju, žádný gym dneska, včera jsem dělal bláznoviny. Zítra bude jenom moje gym a už bude takový zdravější jídlo a ještě pořád nebudu prostě jíst bum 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 stravu. A v pondělí to začne, vlastně u vás to je jinak, protože tohle vidíte už někdy v pondělí, no to je jedno. Jestli už je pondělí, já už jsem začal v pondělí, máme sobotu, to znamená sobota, chill, zítra, chill a gym a v pondělí začne pořádný režim, kardio a všechno a zlepším se, Vovko, zlepším se a jdem to zničit do Vegas a do Prahy. Kamarád, já jsem si tak strašně užil tu soutěž. You can tell he ate some food. Yeah. Do mě úplně se vrátil život prostě, ale za chvíli zase v pondělí zase ze mě vyprší a budu zombie. Zombie time, babe, on Monday. Yep. Coming up. Yep. You excited for it? Jo. Jdem na to. Karavany zpátky. Takže kamarádi, koukněte se na tu trasu. Jeden den a 8 hodin, 2216 mil, což je nějaký, já nevím, 4000 kilometrů nebo kolik. Takže asi 4000 kilometrů pojedeme. Jeden den a 8 hodin, jo? To je 32 hodin čistého času řízení. To znamená, ale kdyby jsi měl normální auto, že mi jdem trošku pomalej s tím přívěsem. Takže pojedeme díl ještě, už si pojedeme třeba 48 hodin a budeme zastávky samozřejmě spát, jídlo, benzín na každém kroku, prostě to bude trvat prostě třeba 4 dny řízení, aby jsme se dostali do Vegas, jo. You think we can make it 4 days, babe? 4 nights? Yeah. Yeah? No, without babe gym and stuff? I don't know. Maybe ještě potřebujeme gym, kardio, takže to bude trvat mega dlouho, kamarádi. Snad do týdne to zvládneme dojet do Vegas a za týden, babe, in one week you're gonna be like week out, right? Za týden už budeme zase peak week na další soutěž, takže úplně masakr. No, in less than a week I'm gonna be a week out. Tohle si to nevím, jak zvládneme nějakou formu na Vegas, protože za týden, teď budeme týden řídit v autě, sedět na prdeli a pak musíme rovnou se připravovat na pak peak week na soutěž. That's gonna be hardcore, babe. Yeah. We're gonna spend weeks sitting on our asses in the car and then peak week. Yeah. Takže držte nám palce, my jdeme na to, ale dneska si to ještě užijem, protože musíme prostě regenerovat mysl a i žaludek. Hihi, to máme pejskovi. You got me.
Takže kamarádi, konečně dali doplnit groceries, protože už jsme asi nebyli 4 dny na soutěži, že jsme měli ready. Takže jdeme do Walmartu a koupíme pořádný jídlo na zítra, protože zítra už se přijela. Rozhodli jsme se fakt, že to uděláme už zítra, že zítra začíná všechno, prostě režim, gym a tak. Začneme vařit, takže jdeme jako klasický vaječný bílky, maso a tady. Babe, you ready to go to White Castle? Yeah. But before that, we gotta eat some veggies. Really? Some green beans and spinach. No, that's for tomorrow. Oh, that's for tomorrow? Okay. Yeah. No veggies tonight? No. Okay. Takže kamarádi, update, co se děje, jo? Jsme u Walmartu. Zapakovali jsme tady a vyhodil nás tady sekuritě. Je speciální Walmart policie, která nás vyhodila. A řekli nám, ať popojedeme jenom na vedlejší parkoviště do Sam's Club, což je taky stejná firma jako Walmart, ale potřebuješ tam členství a tam můžeme spát dneska, takže tam se vyspíme, že jsme Walmart, tam jsme si groceries a tak. Čel jsem na benzínu, koupil jsem si kafíčko s Amy a teď jdeme na misi, protože teda přeparkujeme, tady dneska budeme spát, ale jdeme na misi. Mise je Kamil a Amy, cesta do White Castle. Takže najdeme v Columbusu háru někde White Castle a dáme si ten mini burger. Popravdě vypadají suchý a hnusný, jo, tady mám tam fotku. Vypadají suchý a hnusný, takže nevím, jestli to bude něco dobrýho, takový mini burgeríky, ale půjdeme tam, ochutnáme, zdokumentujeme a ukážu vám všechno. Vidíš, tak ráno se zbudíš a milionový výhled před Walmartem, koupíš tam snídaní, jsi v pohodě, no. Tak jo, hele, já to jdu přeparkovat. Babe, a Amy zůstane vevnitř a bude kontrolovat, jestli nic nelítá, protože nám se nechce všechno tady zase... Tak držte nám palce, kamarádi, ještě nikdy jsme neřídili auto, aby Kiki a Amy byla vevnitř. Good luck, babe. Please. Yes. Don't die. What? Okay, I think he's being a drama queen. There's a traffic jam behind us, apparently, because he's driving slow. Tak jo, kamarádi, zaparkováno. Babe, show them the view from your window. You see that? From which window? This one? That one. There's like Sam's Club right there. and grass. We have our own yard. Máme, kamarádi, mají tam zahrádku na té straně. Něco vám musím ukázat vylepšení tady, babe. Máme tady světla, kamarádi, kde jdeš okolo RVčka, projdeš kolem, rozsvítí se, bum, rozsvítí se, bum, jo? A tohle jsou normálně solární panely světla, LEDčka, které jsou strašně levné, stály $20, 4 takovéhle světla. Jenom je připneš na to, normálně gorila páskou, izolepou, je tam připneš a oni se nabíjejí přes den a v noci takhle krásně svítějí, mají motion sensor, prostě úplně skutečný, co najdeš na internetu, koupíš to, takových věcí prostě na tom RVčku zlepšujeme pořád, jo, něco tady pořád přidáváme a přidáváme tady, babe, show them on the edit. Tam jsme přidali, I'm gonna film you. Tady jsme přidali, kamarádi, normálně na kuchyňský nože, to tam drží, i když řídíme, tam máme na kořeníčka, takovýhle různý věci se tady budeme prostě pomalu přidávat, no. Kiki ujíždí ve slidovi. I want the perfect food. Are you hungry? Then come to White Castle and try our slider special. 6 burgers, fries, and a soft drink for only $2.99. Imagine all those burgers in your stomach right now. Don't you like food that's tasty and delicious? I do. Then what are you waiting for? Head over to White Castle. It's what? Exciting. Kamarádi, jak jsme ho zvládli. Jsme ve White Castle. Okay. Thanks, man. Thank you so much. Hope you really enjoy the White Castle. Thank you. Wait, have you ever been there? My sister works there. What do we get? What do we get? I mean, I'm not really fan of the White Castle, but still, she loves those. But have you been? Is it good? It's a really good food, yeah. Okay, let's do it. Yeah. Kamarádi, cesta do White Castle. Byla pěkně jednoduchá, protože jsme zavolali krát Uber, jsme tady. Žádný trable nás po cestě nenašli. Did we get any trouble? Oh, no. Jednou mě vystrašil, teda on řekl, že jsme tady.
a nic tady nebylo, jak to bylo v tom filmu. Ale pak zatočil nějakou uličkou a jsme ve White Castle. Jak se jde mini burger steak? Yes. Takže kamarádi, máme tady mini burgeríky, jo. Jeden stojí $2. A máme tady bacon cheddar, bacon cheese. Večer je kuřecí a pak máš kámo jeden, to je kuře ve dvou vaflích. A jinak to vypadá celá obyčejně, prostě. Malý buřík, takový buřík. Uvidíme, jak to bude chutnat. Let's do this together. Ale nejsem si úplně jistý, jestli tohle to vyjde. Are we gonna release this video? Yeah. Because we keep it real, kamarádi. My všechno dáváme prostě jak to je, jo? Nebudeme se tady nikomu přetvářkovávat. Máme volný den po soutěži. Can I take a bite yet? Yeah. Zkouška. Ale ten vaflovej, to není tak dobrý, jak v tom filmu říkají. Já myslím, že White Castle zaplatil za ten film Harold a Kumar. A je taková reklama, protože možná, že jsme jenom v nějakém getu v Kolumbusu, my vůbec nevíme nikdy jsme měli Uber. Come on, já už chápu. You know how people eat waffles and chicken? Tady v Americe se jezdí, protože žerou. Na jihu Ameriky, wafle s kuřetem, a je to docela dobrý, to musím přiznat. Amy dává 7, já těm burgerům dám, teda... Put ketchup on your thing. Oh, ketchup. Ketchup. OK. Musím vyskoučit s ketchupem. Sorry. Mean is 5.9. 5,9 z 10. Amy dává 7? 7. Yeah. Možná za hodně dlouho se vrátím do White Castle. Ale... Yeah. Překvapilo nás, že to je lepší, než my si mysleli. A to je dráje, no? Yeah. Myslím si, že to je hrozně suchý podle těch obrázků. Ale je to super šťavnatý, ale... But ok, it's better than McDonald's, though. Je to lepší než McDonald's. Ale Big Mac je lepší. No nic. What do we do now? Teď se půjdeme projít. Vrátíme se do karavanu a pak se projdeme přitom nějaký obchodní středisko, kde se koukneme. Zkouška číslo 2, Cinnabon. Viděli jsme to v nějakých filmech a... You never had one, baby? No. Oh my god, Amy, žádný jiný neměla, je to američanka. Wait, let's take a bite of this one first. Tak, let's go first. Kámo, ty poděláš tohle. Chodám, je fakt dobrý, ale chodám to trošku nedopečený. Jo, to asi tak má být, tady v Americe je zvyk říct třeba cookies, taky že half-made cookies, že jenom na půl opečou. It's half-baked cinnamon roll. Yeah, it is, babe. Tak popravdu se komádi, tak jsem čekal víc tady. Honestly, I was expecting 10, and it's not. Oh, I like it. Čekal jsem 10, je to asi tak 7. A so White Castle honestly won, because, not, it's not better than this, but, because I was expecting, like, nothing. I was expecting, really low from White Castle. This is a 10 for me. Baby, wake up.
Kiki. Oh, you hate me, huh? Babe, we gotta go to Vegas. Babe. The Olympia's waiting. Mm-hmm. Kiki. Kiki, we gotta go to Vegas. You gonna come drive with me? Okay, let's leave Amy here and let's go. Yeah? Tak, Amy je připásovaná pásama. A můžeme jet. Kamarádi, hele, je ráno. Včerejšek to byl teda masakr, je brzo ráno. Hned začneme řídit. Dojedeme do nějakého gymu, abychom si hrát cardio. We'll do cardio in the gym, babe. Okay? Today? Because you cannot wake up yet. And, yeah. Takže dneska cardio, gym. Ještě včera teda padly Ben & Jerry's, kámo, tady ty. Vločkový, jo, to jsou strašně zdraví, kohý na to. Vločky, zamíchaný vločky, jo. Takže prostě totálně zdraví, to je v podstatě, it's like oatmeal, babe. Same thing. Just swallowed oatmeal. Prostě má to v sobě, že jo, kvalitních 30 sacharidů na porci, kvalitních dohromady 1200 kalorií. Takže, všechno se vyhodí, všechny ty odpadky, nějaký jídla, co tady máme ještě, co nemůžeme jíst. Bohužel, tohle, co se zkazí, to nemůžeme jíst teď. Nice cakey nemůžeme. No prostě musíme se tady zbavit nějakých věcí. A začíná režim, dneska je neděle. Kiki, you don't diet too, right? No more treats, Kiki. Kiki má tady sladkosti. No more treats, Kiki. I know it's only 2 calories. Koukněte, máte jenom 2 kalorie, jo. Pro kočky. Ale to, no, Kiki. There's like bunch of stuff in there, you don't wanna eat it, okay? Kiki, don't protest, okay? No more cheats, Kiki. Necheatuješ, okay? Jedeme dietu tvrdou až do Vegas. Pak ve Vegas si můžeš koupit celýho lososa a sežrat ho, jo? Yeah? She's gonna be on diet too, babe, and in Vegas we're gonna buy her big ass salmon. Tak jedem. Tak jo, kamarádi, kuřátku se nám tady pěkně vaří. Všechno v pohodě, zase se začíná vařit. Koukáš, mám tady výhled, jo. Co máme? Takže, tady kuře se vaří a tam je autobusová zastávka. A tady prodávají tady nějaký trailery u toho obchodu. To je skutečný, to je život prostě. A máme nový zrcadlo, kamarádi, nevím, co vám ukazoval. Boom, tady máme zrcadlo. Boom. Tady máme další zrcadlo. Ben & Jerry's Gains. A dovaříme a jedem. Kamarádi, tohle se děje pořád, takže vaříme kuřátka, rejži, co dělat po cheat day, jak jsem říkal, kámo, prostě dneska je konec, neděle, mám asi 11, 12 dní, něco takového, abych udělal formu, takže vstaneš, máš vodu, bum, tohle to musíš vypít, do 12 hodin prostě dopoledne, jo, když počíty, ty sachary, všechny ty cukry a všechno, to tě hrozně dehydratuje, tohle se ti pomůže všechno vyplavit. Dobře, teď mám třeba nateklej obličej, že jo, ta voda ti pomůže prostě to vrátit do normálu, budeš pít a budeš čurat, všechno se vrátí do normálu. Druhá věc, tohle si to vypnu. Druhá věc, tohle si myslím, jestli ti pálí žáha nebo máš prostě překyselený žaludek, tak. Uvaž si hned normální jídlo, prostě měj připraveno, jo. Připraveno na celý den jídlo, aby si pak někam nejel a nezjistil prostě, že nemáš jídlo a říkal si, tak si dám ještě jednu poslední čokoládu nebo něco. Ne, prostě jde se makat. Žádná cesta do White Castle. It was fun, baby, jasně. Yeah. Prostě jako včera byla sranda, jo, prostě. Doufám, že jste to pochopili, to byl jako prostě ironický video, prostě. Fakt to bylo srandovní video, neberte si to vůbec vážně. A dneska začíná prostě režim. Ještě měsíc jim máme, prostě měsíc to ještě dáme. A mě to baví, já se normálně těším na to kuře. Babe, I'm so looking forward to eat this chicken. Yeah. I'm gonna eat it now. Kuřecí prsíčka, ha. Kamarádi, objel jsem úplně totálně hustýho Pontiaca tam. GTO. Ale je to Pontiac, já nevím, jestli to je Pontiac, ale má to... Má tachometr, na to vepředu na kapotě, benzín dáváš zezadu, je to z roku 69, to je černý, krásná kvalita. Fuu, to bych někdy chci mít. Kiki, what are you doing over here, huh? You devil. Kiki, jej hlavu dolů, ty troubo. Tak,
Bye, babe. Bye. Don't kill me. Babe, don't play with Kiki, okay? I'm not going to. Thanks. I love you. Co se to děje? Jirham ujíždí s karavanem. Co se to děje? Cože? Cože? My jsme na cestě někam. To snad ne. Zastav! Zastav! Kámo! Kdo mi to ujíždí s karavanem? Takhle ten maniak už zastavuje. Jsem zvědavý, kam mě doveze. No, asi mu došel benzín, no to je jasný, kámo, že jde to jak prase. Tak schválně, kam nás dotáhne. What are you doing, babe? I was still sleeping, you gonna drive me somewhere? Dneska, že se narval sacharidama a praská voda, prostě sůl, sacharidy. Jsem tak stokrávě čekal. Your chest looks all pumped up. Pak dupnu na váhu, vidíte, to bude šílený. Tak jo, zpátky v gymu, zpátky kardio. První trénink jsou kosy samozřejmě. Tak takhle nevyšel na tu soutěž, se kámo. Mě vyhodí hned mě vyhodí do kulturistiky. Opravdu kamarádi se mi nejvíc líbí, že jsem prostě jako plnej pěkně narvanej. Hru se super pocit, silnej, plnej energie. A bohužel tak prostě soutěž nemůžeš, protože měl ty ramena. Tam nejsou nic, žádný linky, nic, prostě je to moc přefouklý. Ale baví mě to strašně prostě, jak je narvaný. Takže teď začne režim prostě maličko sacharidu zase až do Olympie. 11 dní to prostě půjde. Aspoň se budu cítit takový lehčí, no, teď jsem fakt těžkej, prostě narvaný, srdce puší, kvůli tomu, jak jsem těžkej. Ale za 11 dnů, kámo, bude taková forma, že to, co bylo tady na Nationals, bude nic. Pojďte na Amy, kámo, podívej se, oh my god, babe. This is even more than, like, after the show. Tohle. What is it, White Castle? Cinnabon? Wendy's? And then Wendy's is over here. Wendy's is over here, what else did you have? We had that, gummy worms, nějaký bombony. Oh, shake. Tak, Amy nám zase zatkuje tady. Hej, holky, jestli chcete smrtřek. Tady to. Pořádně zmáčnou ten zadek. Takže kamarádi, co budu se vám říct, jsou v St. Louis. Máme tady činky bazénu, kámo, takovýhle prostě jedeš. Ale ne, kecom. Dám si trošku plaváníčko, výřivku, saunu po tréninku. Musím otřebu relax, protože jsme zase celý den seděli v autě a ještě děti budeme sedět celou noc v autě. Tak kámo, už se mi stalo, že jsem si zapomněl triko na převlečení a to, že bych si zapomněl kámo kalhoty, tak to se mi ještě nestalo. Bez ze srandy jsem si zapomněl kalhoty, kudy na to. Ale nic se nejlepší, ale dneska v dnešní době je normální, že chlapi nosejí legíny, nebo chlapi nosejí takový ty kompresní prostě shortky. Jako cyklisty, to je jako cyklist, I am just like cyclist, baby. Honestly, yeah. Nowadays is normal, like this is normal. That's true. Showing button. Wait, do it again! Oh, look at that booty. Co chceš? Ty chceš ven zase z auta, co? Tak kamarádi, bereme benzín. Tak kouhněme se na ty gains tady. Pořád to tam ještě je. Je mi zase něco hledá v traileru. Že kamarádi, no moje se tady ohříváme jídlo na benzínách. Teď se děláme pořád, protože ohřeješ to jídlo. Jo, kdybys potřeboval, my teda teď nejíme žádný, ale když potřebuješ, tak jste až kečup, kámo, nebo chořtici, mají tady sůl, mají tady příbory, mají tady ubrousky, mají tady všechno, že prostě ohřeješ si jídlo, dojdeš si na záchod,
všechno v pohodě, no, protože jak víte, tak naše mikrovlnka je na 110 V, my máme jenom 12 V obvod z toho auta, co jede, takže nejsme připojeni na elektřinu. Celou cestu až do Vegas asi pojedeme jenom takhle na punk, protože chceme se tam dostat co nejdřív, takže jedeme den a noc. Takže kamarádi, i na benzíně si můžeš koupit zdravé jídlo. Všem třeba i my zrovna potřebujeme oříšky, prostě neochucení nic, tak tady má kešu oříšky. Jo, pořádali jsme si tady jídlo a já ještě chci řídit, takže koupím i toho Monstra, ten má jenom 10 kalorií a je to normálně smíchaný malinový čaj, myslím, malinový čaj s energy drinkem a chci ochutnat tady tu kolu, protože to je mango, kámo, mango, twisted mango příchuť, twisted mango, babe. Mm-hmm. Tady mají takový nový koly. Já vám postupně budu ukazovat takové věci, potom teda po soutěži, že za chvíli zase přestanu pít tady sladidla před soutěží ve Vegas, ale postupně vám ukazovat věci, co jakoby tady máme, nevím, jestli máte, třeba I tohle. Třeba tohle, kamarádi, jsme zkusili teda, když jsme měli ten cheat včera. Crunchers, kámo, s'more crunches with Hershey's. Oh man. That sounds good. I know which ones I wanted to try, babe. Tady, no. Tady to chci zkusit pak po soutěži. The white chocolate, that's what I wanted. I forgot. No, no. Máme tady hrozný věci. Tak kamarádi, noční trip do Walmartu. Pro munchies, jo. Kudy nevím, co za munchies. Chicken. We got the munchies. Takže kamarádi, zkusím je konec. Už jenom kuře. To dovaříme ráno. A zase jedem kuře rejži, protože rejže jíme tak málo teď. Že máme skoro jenom kuře a zeleninu. Takže rejži máme předvařenou prostě na celý týden. A kuře musíme vařit každý den. To jenom vždycky ohřejeme mikrovonce někde na benzíně green beans nebo zeleninu. A je to příprava na Olympiáje meče. Kamarádi, kudy to jsme našli, nevím, jak se tomu říká česky, myslím, že nevím, ale anglicky to je armadillo. Neboli pásovec, myslím. To so cute. It is cute. Kámo, pojď sem, my tě chceme natočit. Nazměr, ani nebude. Pojď sem, kámo. Vypadáš jak velká hnusná krysa. Náš nový kámoš se s námi bude spát dneska. He's gonna sleep with us tonight, babe. Neutíkej, kámo. My ti nic neuděláme. He looks so weird, babe. I've never seen that. A je tady zase zelenina, krabičky, nuda. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been.